Čuse, já jsem to Ošivedejka a dneska to je Ošivedejko z Minecraftu. Dneska tady mám další pokračování z minihry z mapy Super Heroes. V podstatě ta mapa, musím říct, že je fakt super, mě to hrozně baví. A zároveň minule jsme si tady teda konečně odemkli novýho superhrdinu, který se teda jmenuje se, to vám hned řeknu, tady Blizzard to není, já chci mu tady to otevřít tohleto. Jmenuje se Firebrand, který teda má ohnivý schopnosti, je hrozně rychlej, takže si ho rovnou dneska vezmem. Jo, už to mám. Nice, akorát to neudělalo žádný teda zvuk, což je docela divný. Super, mám tady na sobě teda tohleto nový vybavení, což je parádní. A za chvilku si i ukážeme i jeho schopnosti. V podstatě dneska, koho bych chtěl dneska porazit z těch super padouků? Chtěl bych dneska porazit tady tohohle zeleného cápka a možná toho červeného cápka. Pokud se nám to teda samozřejmě podaří, já v to teda budu doufat. Takže tyhle ty dva bych chtěl určitě dneska porazit. Začneme asi tím zeleným, takže půjdeme rovnou asi do toho teleportu a půjdeme na něj. Takže lidi, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, jako vždycky. A když tady bude, řekněme, 800 likeů, jako vždycky, jak to bude vážně parádní. A ty kráso, OK. Ta super rychlost se mi hodně, ale hodně líbí, ty kráso, to je hodně parádní. Teď mi ukažte, jaký jsou schopnosti ještě. Jasně, my můžeme teda házet oheň. To je novinka. A docela musím říct, že jsme docela dost silný, protože během chviličky ho úplně oživíme v podstatě, což je parádní. Hlavně mě jaký baví to, jak jsme hrozně rychlí, ty kráso. No a ta, v podstatě, to super kombo, nebo jak se tomu říká tady, tak to ještě v podstatě nemůžeme teďko zkusit, protože nemáme nabitej úplně totálně ten bar dole, ale nevadí. OK! Robot, do háje. Tak se je postaráme, to bude jednoduchý podle mě. Schválně ho... my ho fakt porazíme hrozně rychle. Tak to je mega hustý, jak jsme jako dobrý. To je hodně dobrý. Tak jo, vlezeme tady dovnitř a jdeme na toho zelenýho. Tady porazíme samozřejmě tyhle ty dva roboty. Ještě se musím postarat o tohodle. Ještě o tohodle. Nice, jeden druhý je poražen. A hlavně už máme dole... vyčaržovaný, nebo máme tam tu super schopnost, že jo, velkou. OK, jsme tady. What is the purpose you hold that brings you to my stage? To entertain or to be entertained? Deluzionist se jmenuje. You have completed your task. You may leave. If you'd rather see yourself as a hero, then the stain of honor is the darkest sin. You shan't survive your misdeed. OK, jdem proti němu. On se bude teleportovat do háje, on má teleportační schopnosti. Ale to je v cajku, on v podstatě, když po nás půjde, tak mi jenom stačí, když po něm budeme takhle házet ten oheň a bude to jednoduchý, ty kráso, a tak to je jednoduchý jak hovado? Myslím si lidi... počkej, on se to rozdělil. Já si podržím tohle. OK, tak to je hodně dobrý. Jak to tady zapaluju, ty kráso? Wow. Teď mám v podstatě, mám furt stále schopnost, co měl minulý ten Firebrand. To je hodně dobrý. Nice! Tak to bylo celkem dost rychlý, vám řeknu lidi. To bylo až moc rychlý, mě teda přijde. Ale deluzionista už konečně máme. Paráda. Tak dobrý, v tom případě, jelikož to bylo strašně rychlý, tak dneska si dáme asi 3 super padouchy. Jenom já tady asi seberu ty expy samozřejmě z toho. Díky. Počkej, ne, žádný expy jsem nedostal, nevadí. Půjdeme teda jinam. Půjdeme jinam a musím teda najít nějakýho teda dalšího padoucha, protože tohoto bylo fakt sakramentsky rychlý. Až teda... mi to přijde, že až moc rychlý to bylo. Co je vůbec tady ten nějaký růžový barák? Čauko. V růžovém baráku vůbec nic je, já jsem si myslel, že tam něco bude, ty kráso, ale nevadí. Police department? Policie? Tady nějaký gang je tady, ty kráso? Hodně zajímavý, jaký gang tady je, ty kráso. Dobrý, toho bychom taky zachránili. Co tady ty padouši tady, ty kráso, co tady jako dělají, co tady vykrádají policii, nebo co? WTF? Celkem jako nechápu, ale OK, no hele, půjdeme radši jinam. Půjdeme jinam a já už asi plus minus asi vím i kam. Pojdeme v podstatě tady přes tu základnu toho našeho cápka. Projdeme tudy.
A půjdeme doleva, pokud se nemýlím. Jačko osobně nevím, myslím si, že doleva musíme jít. Když jí zastavíte ty roboti tady. Mám jít tudy? Nebo kudy mám jít? Aha, taky noise inside the bank. OK, mám jít do banky. Ty kráso, kolik jich tady je? Děláte si ze mě legraci, kolik vás tady je, ty kráso? Tohle to není vůbec dobrý, ty kráso, kolik jich tady vykrádá tu banku? To se mi moc jako nelíbí tohleto, ale jak jsem rychlý, to je úplně suprový. To se mi strašně líbí. Security Wing Authorized Personal Only, jsem evidentně ani nemůžu. Což je docela zajímavý. Můžu si to třeba nějak otevřít? Spíš to vypadá jako, že asi ani ne, co? Že tam asi ani oni nebudou, ne? I když asi jsem dostal tudy. Aha! What are you? A student fresh out of that disastrous academy. You're on skin, kid. Go home. I'd ask to take this outside, but we both know you won't make it that far. Okay, máme tady dalšího super padoucha, ty ten červenej. Já jsem si říkal, že tady určitě budou nějaký věci. Aha. Tak pozor, tady ten cápek dává bomby na zem. A pak to nechává vybouchnout, ty kráso. Paráda, no tak jako jednoduchý, já tady v podstatě budeme takhle stát a budeme ho zapalovat. Zase další bomba, zapomeň, kámo. Hej, on to takhle tolik ubralo? Ještě tomu červeným... What? On po mně hází lasery, jo, ještě. Nebo hází stří po mně laserama, ty kráso. I'm impressed. Do what you gotta do, kid. Tak to bylo jednoduchý, no. OK, růž figurín. Máme teda dalšího. Paráda, ale já se teďko budu muset teda portnout zpátky, protože já teďko vůbec jakoby nevím, kam mám jít dál, ty kráso, abych se přiznal. Ale to je tak, to je strašně rychlý, jako s tímhle tím cápkem, sorry, to budeme porážit úplně všechny ty superhrdiny levou zadní. To je hodně dobré. Dobré, kdo nám ještě schází? Schází nám tady ten oranžovej. A tady ten fialovej. Ty jo, abych se přiznal, dost by mě zajímalo, Jestli schválí ten fialový, schválí, přijďte tady ten. Invitrus, OK, an alien blob from outer space, OK. Zajímavý. Tohle je prej teda mimozemšťan. Zajímavý. A prej, že musí mít teda rovně a pak doleva. Sorry, doprava, takže půjdeme asi teda za ním. To myslím si, že bude fajn, když za ním půjdeme. To se mi bude hodně líbit, teďko bojovat s mimozemšťanem, to bude hodně dobré. Takže půjdeme teďko rovně. A teďko tady doprava. A jenom rovně. A já už tam vzadu vidím nějaký fialový věcičky, to už podle mě bude něco s ním spojenýho. Vidíte to? Vidíte tady ty fialové věci, ty kráso? To nevypadá vůbec dobře. Ale, no jdem ho porazit. Jdeme ho porazit, bude to zajímavý, ty kráso, hele, pojď sem, tady. Dokud se nějaký auto tady je. Jsem rychlej strašně, tyjo. OK, porazíme tady robota. Good, dobré, to bychom měli. Dobře, nějaká laboratoř to teda je. Co to? What? To co je? To mám jako tady to ničit, nebo jako jak? What? Je to teda pěkný hnus, vám řeknu tady tohleto, co tady teda kolem toho chodíme. Vůbec totálně akorát nevím, kde teda ten cápek je, abych se přiznal. Ne, já nechci být v autě. Sem třeba ani jako vůbec nemůžeme, my musíme jít sem, podle mě musíme nahoru nějak se dostat. Což teda jako vůbec taky nevím, jak se mám dostat nahoru. Tady třeba jako žádný vchod, když se to dotkneme, tak ne, už tady po mně zase utočí tady ten parchant malej. Tak půjdeme někam jinam, půjdeme tam jinudy, třeba tudy. Tady to taky vypadá jako cesta, možná ne, tudy taky nemůžem. Co je tohleto sakra? Ty kráso, jak se vám dostat dovnitř, to teda vůbec jako nevím. I když slyším tady nějaký zvuk. Uh-oh. Invitrus. Je tady. A my ho jdem zabít. On v podstatě právě jakoby... Utekl tam tu, jo. Co tady ten divný zvuk, ty kráso?
No to je ten, on to je přetexturovaný vidr. To si děláš legraci, ne? A dobrý, porazili jsme ho. Wow. No to je jednoduchý jak svin, aby se přiznal. S tímhletím superhrdinou je všechno tak jednoduchý. To je parádní, jak je to jednoduchý až to. A dobrý, porazili jsme tady tohohle fialovýho cápka, takže počkej, vrátíme se zase zpátky do naší základny. A ukaž to. Teleporting, furt ještě. Dobrý, už jsme zpátky teda doma. Paráda. Takže, kolik nám jich teda zbývá? Koukám, že jsme teda porazili momentálně teďko 6 super padouchů a ještě 3 nám budou zbývat, což je docela zvláštní, protože jak tady na to koukám, my jsme porazili tohodle, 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 tohodle i tamto vzdáru a tohle je teda ale náš boss, nebo náš boss, to je náš superhrdina. To je Captain Invisible, počkej, jak on se jmenuje. Já myslím, že to tady takhle někde bylo. Ještě dál, ještě jeden, jo, Sir Improbable, to je on, ten by měl být hodnej, tak nevím proč je na mapě, je to zvláštní, ale možná bychom se možná zorientovali jako kde vlastně jsme, takže asi tak, jediný kdo nám chybí je tady tenhle ten a pak teda nějaký ještě další dva cápci, je možný, že se nám odemkne tady tahleta zóna, ve který teda ještě jsme vůbec nebyli. A potom tam budou teda nějaký další dva cápkové, asi hodně silný, no nevím. Ale se na to hodně zvědavý, to uděláme asi až příště. Doufám, že se vám video líbilo, pojďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z mapy Super Heroes. Tak jo, mějte se zatím. Čus.